Vítejte u dalšího informačního videa z kanálu Extreme Senatix Videos. On je Nate. A on Vícenix. A my dva bychom vás chtěli přivítat u této dnešní informační fráze, ve které půjde o... Tohle zelené plátno. Je to teda poprvé, co můžete vidět, tak si ho užijte. Prosím tě, Nate, řekni nám něco o něm, k čemu to slouží a co to tak může být. Jak už jste viděli u nějakých let's playerů, tak na to dávají podklady. No u let's playerů ani moc ne, spíš u nějakých těch vlogerů. Takže zelené plátno, existuje i modré, ale to nikdo nevidí. Takže, to jste si slyšeli něco o něm a teďka bych vám chtěl jenom říct, že díky tomuto plátnu budou naše videa lepší, budou vycházet v lepší kvalitě, budeme mít mnohem víc možností a taky to bude lepší pro vás, protože prostě budete mít lepší videa díky tomu, že máme zelené plátno. A teďka bych přišel k druhému tématu. Druhý témat je ten, že jsme delší dobu nenatáčeli. Proč? Prostě zkrátka nebyl čas, tohle není výmluva, je to pravda, protože vlastně chodíme ještě do školy, což jste si určitě vám došlo, nejsme žádní bezděláci. No a přece jenom na gymnáziu je to celkem záhul, takže jistě nás pochopíte. Bylo ten měsíc, dva velice těžké. Ano, bylo to těžké pro nás, pro naše srdíčka. A s touto volbou skončíme toto video. Čus, uvidíme se dalšího videa, možná na pohotovosti. Čas!